Hola. ¿Sa? Sakra, sakra, ty nás to tady ta mamka obvázala, řekni. Jak nás to tady ta mamka obvázala? No, my máme tu tady. Aha, a i tady se vás ani. Pojď. Tebe mučej, veď, Míša. To ne, mamma. Já už jdu na trínu, jo. Ty brďo. To je mučo.